Vaření v páře patří k nejzdravějším způsobům přípravy potravin, uchovávající surovinám původní chuť, barvu i vůni. Proto jsme v Etě vyrobili tento parní hrnec, který umožní snadnou přípravu zdravých pochoutek plných živin a vitaminů i ve vaší kuchyni. Parní hrnec Eta se skládá z nerezové základny, tří prostorných varných nádob, misky na rýži a nástavce na vaření vajec. Vaření v našem parním hrnci je velmi jednoduché. Do spodní nádoby nalijete vodu, do varných nádob naskládáte potraviny, nastavíte časovač a je to. Po uplynutí zadaného času vás hrnec zvukovým signálem upozorní, že je hotovo. Kompletní jídlo uvařené takřka bez práce. Hrnec se nejlépe hodí na přípravu ryb a mořských produktů, drůbežího masa, zeleniny, brambor, rýže či hub. Tyto potraviny vařením v páře neztratí nic ze své lahodné chuti a množství zdraví prospěšných látek. Vyznavači zdravého životního stylu, lidé s dietou, bojovníci s nadváhou, ale i gurmáni milující přirozenou chuť pokrmů. Ti všichni ocení jednoduché a zdravé vaření v parním hrnci Eta. Eta, tady je doma.